V Bílovické základní škole proběhlo pravidelné požární cvičení s nácvikem evakuace. Tentokrát byly do akce také zapojeny dvě jednotky sboru dobrovolných hasičů, a to jednotka z Obřan a ta naše Bílovická. Můžete se prostřednictvím našich záběrů podívat, jak rychle celá akce proběhla. Přejme si, aby takový zásah nebyl nikdy zapotřebí. Požární poplach, volání na výchovu, nevyvážení požární poplach.